Takže čau, já vás zdravím. Takže bráškové, musíme zvednout trošku tu kamerku, zkusím to sílou mysli, nejde to. Moment. Takže čau, bráškové, jsem tady, kolik je tohle, je 0 hodin, což znamená, že je 12 večer a k tomu ještě 33 minut. Jsem tady proto, abych vám něco řekl, těšil jsem se na to hodně dlouho. Takže krom toho, že jsem největší swagger, který ho znám, tak jsem i největší učeník sám sebe a tebe. A je učitel. Následujeme krásné kroky. Jsem top, jako top kozy na světě. Top. Jo, a musíš to udělat tak, aby vole nebyl Jeep per Creeper, ale prostě vole, abys byl top. Nejlepší a největší pro sebe, víš to. Ech, tak to byl super střih, takže jsem vám poslal krátké video, můžete zanechat koment, aneb. Je to skvělé být člověkem, nazdárek.